Dámy a pánové, vítáme vás v České republice na letišti Václava Havla. Zůstaňte prosím připoutání na svých místech až do úplného zastavení letadla a zhasnutí transparentů. Připoutejte se. Místní čas je 16 hodin a 40 minut a venkovní teplota 31 stupňů Celsia. Dámy a pánové, celá posádka pana kapitána Petra Vavřiny se s vámi nyní loučí. Doufáme, že jste let s námi strávili příjemně a popřáli bychom vám rádi šťastný návrat do vašich domovů, popřípadě šťastnou cestu do vaší cílové destinace. Dámy a pánové, pro vaši příští další rezervaci nebo další informace navštivte naše webové stránky smartwings.com. Dámy a pánové, děkujeme, že jste využili služeb letecké společnosti Smartwings a Travel Service a budeme se těšit opět brzy na shledanou na palubách našich letadel. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám krásný zbytek dne. Na shledanou. Ladies and gentlemen, welcome to the airport in Prague, Václav Havel. Please remain seated until the fasten seatbelt sign has been switched off and the aircraft has come to a complete stop. The local time is 20 minutes to 5 o'clock p.m. and the outside temperature is 31 degrees of centigrade. Ladies and gentlemen, the whole crew of Captain Petr Vavřina now